jaký máš. Ale já nemůžu letět dolů, kluci. Pomoc. Já nemůžu dolů. Já už můžu, dobrý. Tak vyletím, mám instalator. Já jsem se napojil do toho rukáma. OK, nic neslyším. Halo, můžu skočit. Mám minus 100. Ale že nic neslyším, holy shit. Jestli slomuju hru. Ne, dostává, Juki, dostává. Dead? To není dead! Do. Dead! Nice, počet. Dobrý, 4-1. Halo, to zabil jenom mě, ještě protože jsem navkoval. Dynamo dostává, total bomby. Ona skočila do zóny prostě, je to pro tebe. Oni umřou na zónu! Dávám mega moc, čtvrte. Dead. OK, jsou to talboti. To musíme zabít ten nejrychlej. Minus 150, 45. Co nejvíc killů na farmině, na začátek. Letí ve vzduchu, zkusím ho hitovat. Nemůžu ještě. Dostává 20. 2 minus jsem to. 50? Malou. Jde po mě, Wolverine. OK, ty jsi ho odhodil. Ne, kolo mě to bukuje, pičo. Iron Man vyjebane. Minus to. Já se hýlu. To ten Iron Man snipey. Jde? Fokusu Iron Mana. Tak je, vole. Dostává ode mě, dostává. Dar. Oh, easy. Wolverine? Já se ještě hola. 100 dostal? 150. Wolverine 100. Halo, jak žije ještě tam Wolverine? Halo? To kolik má? Kolik má ten Wolverine, kámo? Já jsem mu dal minus 100. Pojď na tu auru. Kolik mám? Aha, mám 40 HP. Dynamo je low. Minus 150, oba dva minus 150. Dead. 150. Dobrý, on už žabkuje, jeden. Pičo, to dala moc. Ale se neodpojí, pičo. Kopře. Dobrý, javko. Ne, na javko, škoda. Super spot! Nice. Iron Man za rohu, Iron Mana hlavně, Iron Mana. Fokusu beam. Ona a fokus, aura a fokus. Já fokusu. Tu auru fokusu. Já jí sám fokusnu, zabijte další. Další afokus. Nice, tak to jsou free killy. Kamu, proč by afkovali, když můžou nabrat killy, jebeti? Ne, další afko. Tak těle jsou body? No tak ti lidi rozhodou v té tabulce, že jak seš vysoko pak. Když máš stejně vinu. Takže oni jsou legit dám. Tak? Jo. Jajks. A dobrý, 14 kg je dobrý. Jako doufám, že nám... Wolverina mám. A bombu. Já mám Dooma asi. Já mám vole tu holku tuto, tu Hulk. Jo, to je Hulk je nejhorší. To je nejhorší, no, samozřejmě. Ježiš, já jsem pět dolů. Já jsem jen to dropnul dolů. Minus to? Minus 60 dávám typkovi. Aha, tak 30, okej. Je Hulk. 40. 55 dead. On neví co dělá, on je slabý. Mně nejde zase ho prostě použít, Dobrý, nevadí. Ta typka je bude strašně slabá. To dáme. Dead. Dark Bomber Kalo. Co ti nejde použít za schopnost, Juky? Erko, další to. Jo, tak to je v pohodě, hlavně, že jde tě hlavní, to je v pohodě. Maka, no. Stopka. Ježiš, to je free, ale co máš člověk? Minus 60, vyletěla, Hulk. Au, kurva. On mě leží na to zabítka. Halo, to co mi dávaj? To no. Je krekla, ta borka. Mě někdo spryje z vrchu, zabijte toho nahoře, kurva. Nejde mi použít krutová koule. Co ti jebe? To je zasekaný, no, tahle, no. Má bílý, ta s tím pláštěm. Píču, jako jediný živu. Zajemte je, kámo, ale prohráváme. No, neprohrám, dobrý. Lendu, hažu kouly. No, já jsem to dožil, prostě. Nice. Zničil jsem mu to? Nice. Tady dole, ještě zvajt. Malou. Dat. Easy. Ještě padá, dávám kouly. Dead, tam na stromě, já mu ho jdu podkopat. Už mi to nepoužít. Nice. On se to možná odbogne po chvilku. Možná po smrti, nevím. Já tam po... Zjišel jsem mu ten strom? Je. On vyletěl, ale píčus.
jste zpět? Sonda, sonda, sonda. Já jsem taky jde, to bylo to zpět. Dobrý, jedna jsem zanebal, ale jsem taky jde. Vyhrám o 5 kilo, vyhrám 5 kilo, čilem, čilem, čilem. Máme strašně moc kilo, takže máme 10 kilo, takže moc kámo. Prosím. Ah, nice. Ne, no, on mi to zničil. 45? 45? To? Zastav. Co to? Já funguje mi to už, funguje mi to už. Kurva, odletěl zrovna. Hitu dva za raz? Dva totálně hitu. Jeden dead? Šli jsme bajt. Dead? Nice. Jdu za tebou, Juki. Dead. Nice. Kurva, se to hodil už. U tebe. Já dávám ho. Dostal strašně. Za 100? Nevidím ho. Do. Taky. O. Má na tom stromě, já ho jdu podkop od piče. Já podkopám. Nice. O, mě nešlo použít to rovoplňu. Dostává? Zničil jsem kouli, nemůže se healovat. Já jsem dead. Vedeme o 7 kilů. Jo, jenom farmě ty killy. Ne, farmě ty killy, fuck it, farmě ty killy. Za 100, budovaj tu. Na 55, cracked, jdeme a cracked. Ok, nice. Tam má bílý. Dostává do bílých, no. Dáčky, kámo. Ne? Bajt. Ne, já mu prosil zničit, kurva. Bajt. Malou. Co mě odrazuje? Kurva! Na, dobrý. Velberi na mě. Dostává strašně, kámo. Uuu, za 110, píčo. Nice. Lucker boy, dead. Za 100, dostal. Strašně, kámo. Strašně. On tady sprayuje ten týpek. Kurva, nemůžu. Pak tady chvíli, to Velberi na tady u mě. Ještě jeden kill. Zvládnem ještě jeden? Ne, asi ne. Já utíkám. A vlaky. Dobrý, 19, dá. No, takže těch 14 nebylo zas tak málo, na to, že to lídli. To bylo v pohodě. Okej, okay, nice. Kusy down kids, nice. Dobrý. Ironmana a to vole, nechci... Ono je lepší, když nikdo nemá toho Ironmana, to je strašně otravný, legit. Jo, Ironman je nejvíc otravný, to nemůžeš trefit ve vzduchu. Když prostě dosad ti jde. Jo, třeba ty máš prostě Duma a nemůžeš to trefit. Mám Ironmana. Mám Duma. Já mám Hulka a kouli. Mám kouli, mám taky kouli. Já mám laser a Dum. Holy shit. Já mám Dum kouli a grutí kouli. Dostává laser? Tak nedostávám, kurva. Já se piči, no. U mě Iron Man. Pomáhám ti. Oh, fuck. Dostalo. Malou. Fightím dva. Nice. Dobrý. 150 jeden. Crack u mě, crack. Jeden taky crack. Tady crack, nice. A tady tohle jsem taky crackl. Bacha, jeho budou healovat ty rukavice. Dostal? Dead. Nice. Mám beam, kde je někdo? U mě, tady, Iron Man. Nevidím ho. Dostal krek? Já ten, taky. Nice. Tady, Hulk, nebo co to je? Malo. Zjíž mu to. Je tam kempy na střeše, týpek tam kempy na střeše. Já vím. Zkusím ještě použít beam, než umřu. To asi nedám, ale... Da. Jo, nice. Je to samo za 150, nesamořil ještě toho noškina. Dead! Oh my fucking god! Nice. Holy shit. Za tebou, Juki, jdu za tebou, chilluj. Dostává. 150 dostal Ghoul Trooper. Má bílý, nice, pojď. Dead. Na mě Ghoul Trooper. Já nemůžu nic... Nadhodím ho. Zapožel mu to, nedal nohy. Nice, dead. Aeroe, helpou ti? Pojď, dead. Nice. Ježíš, kamo, já jsem 1v1 dal Ironmana. OK. Hýluji se. Kurva, dobrý. To je idiot, to je. Aha, ještě nemám tam laser. Kurva, že mám laser, ale ještě nemám. No, dávej mi ty byš, dávej no. Hlupakově to ne. Zatím. Ghoul Trooper, dostal? Ne, já nechci dostat od Ironmana, kurva. Ne, kurva, ho nemůžu trefit, sorry. Aha, ne. Dobrý, já mu dám beam někomu. Ironmanovi. 150 Ironman. Pod sem. Dostal 45, znova. Ne. Zanama.
Nahodím ho. Kurva. Hazu koule. Dostává. Iron Man, babo, chtěl bych se Iron Manem, prosím. Dad, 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 dad. Nemůžu, ty hlavy to je. Chce Iron Manem, fakt to nepočítám. Halo, jak to, že mi... Jak mě kurva zrušil ten tornádo? A že mě v tom nemůže hitnout. Dobra, sakrek Iron Man. Já si šitonu Iron Mana. Tak nešitonu, prostě mi uletí, bohužel. Dobrý stream Iron Mana. Kurva. Dad, dad, dad. Pomáháme ti, moc? Dobrý, pomáháme ti. Dead. Ten není dead. Tenhle je dead. Ok, nice. Let's go, let's go. Stříním ho. Nice, to pade, dostal. Má bílý, má bílý. A já jsem dostal laser, kurva. Malo, dead, dead, dead. O mě? Ah, jsem nedával. 90. Ještě 30 sekund, 30 sekund. Je Iron Man, jsem dead. Letím? Ne, oni se vyhýlovali, kámo. Jo, 150. Ne? Já si grutuju. Pokusím je Iron Man. Já zkusím dát koule na něj. Dávám koule, dávám koule. No, já si grutuju. Iron Man, pojď Iron Man, nadělej, on má krek, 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 krek. Já se snažím, mě fokusuje Hulk, ale... Ok, jsem Hulk, ne? Dobrý, vyhráme. 20 kg, kámo. To je dobrý. A 9 více než oni. Nice, tak pohodě. Ne, hodně good, kámo. Kámo, já jsem spadl dolů, já jsem se nemohl vystavět nahoru. Ukáž, kámo, já kosmik. Oh, nice, 20 kg. Máme dost kilů, kámo. To je finál už, nebo ne? Jo. Ne, jo, to sami, jo? Nebo finále? Ne, to je finále. To je finále. Finále, finále. Takhle rychle. To je? Jo, jo. To jenom 4 hry. Mám Ironmana, mám všechno od Ironmana, všechno od Ironmana. Já mám Hulka, tady je zrovna nejvíc na hovno, kurva. Já tady je hodně shit Hulk, no. Fokusu toho, toho. Malou, malou, krek, krek. Tak to dostal. Ty total dealy, no. Má taky Ironmana. Fuck. Zas to dostal. Iron Man. Hážu tam koule. Ani ne. Já mám fokusu to. Tak dostane full combo, full combo. Tak ne. Kurva ho minul. Ok, nemůžu ho hitovat. Co se stalo? Halo, jsem minul. Nice, vyhrál mám tři, vyhrál mám tři. Já mám low, já mám low. Já mám hodně low. Já jsem okay, bum! Dostal full combo Iron Man. Tak ne, si ho odletět, kurva. Jak jsem, že jsem. Tam dají 2 kily teď, kurva. To je trash, to piči. Za 150. Do Gilkimo. Minus 100, dostal kamo, dostal. To třeba nezabít, ale. Já zabiju to Iron Mana možná. Já zabiju Wolverina, tak? Dead Iron Man. Hulk dead. Nice, easy. Na baráku, na baráku, 20. Fokusu Ironmana, fokusu Ironmana. Já dostávám od Ironmana, jsem dead. Wolverine má bílý. Wolverine má white, Wolverine white. Dead Ironman, oh my god. Nice, good shit. Letím, letím. Iron dostal. Wolverine je dead? Dvaj, jsem dead, jsem dead. Ah, Iron Man dostal 100. Dobrý, vedeme, vedeme hodně. Já musím utéct, já musím utéct, aby mě nezabil, možná nechce mě zadávat. Jo, za 150 u mě. 260 dostali. Iron Man jde jenom na mě, Iron Man mě pušuje, Iron Man mě pušuje. Já nemůžu, ale. Pohodě, pohodě. Dobrý, ne, dobrý, je to slabý kokot. Iron Man u mě, ale neumí to. Pojďte, krekli, krekli, pusta. Jo, jdu ti pomoci, okay. Dan, dan, dan. Dobře, kámo. Mě rovně šutí, nevím odkud. No to je Iron Man, zrovna kurva. Já jsem asi dead. Iron Man 20, já fokusu Iron Mana. Já jsem dostal beam, nemám beam, nemám beam. Ok, dostávám fokus od všech. Fokusu Iron Mana. Iron Man je dead Iron Man. Vibe další. Zasto. Nevím, co se děje. Ale já mám koule, já jsem se všiml teprve teď. Kurva. Já mám strašně velký damage, piča. To jsem dead Iron Man, nefokusu. Co retard, jsem se všiml na ty koule. Ale kde je?
Wolverine dostával strašně moc. Iron Man dostával strašně moc od Ironmana. Wolverine dead. Touluj. Iron Man za 150. Dead Iron Man. Tomby healu se. 20, malo, krakšek. Zničil jsem kouli, má kouli. Má bílý, jeden má bílý, nevím kdo, ale kurva. Os 2 za 150. Ne. Já už vím jak hrát za Wolverina, to je free actually. Já lítám. Ne, nemůžu nic. Počkám sekunda. Dobré, ale za 150 byste, za 150. A už jsem asi dead. Easy. Nice, píčel 20 na kilo, let's go, to je fakt. Kolik kilo, jsem se nevšiml. Tak 70. Ne, já podle mě, ne, ne, 80 máme, 80. 90. Dobrý, Kaš, kolik kilo? Mám píše. Já mám 30. Já mám 29, tak to máme dost, to je dobrý.